Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte opět v mém novém světě na návštěvě u mapy, kterou se pomaličku, polehoučku snažím krok za krokem postupně dobývat. A přátelé, není to jednoduché, pokud jste viděli bezprostředně předcházející video, tak jednak už víte, že aktuálně tedy diplomatické vztahy jsou takové, že jsou všichni proti všem, což určitě není úplně ideální stav. Na druhou stranu asi nemá cenu nad tím nějakým způsobem hořekovat, takže jak vidíte, skutečně všichni proti všem. Když si vezmeme ty vzájemné vztahy, tak já jsem ve válce jak s Golden Lordem, tak s Lady of Flame a Golden Lord je ve válce s Lady of Flame a Lady of Flame je ve válce s Golden Lordem a samozřejmě i se mnou. Takže prostě takhle to je. Můžeme se zase, jako u většiny posledních videí, podívat i na aktuální stav, takže pokud jde o počty armád, tak jsem na třetím místě, mám jenom 31 armád. Pokud jde o počet měst, tak jsem na druhém místě, ale vidíte, že poměrně výrazně, on to je vidět i z té mapy, že jo, má těch měst nejvíc Golden Lord. Pokud jde o peníze, tam zase poměrně jasně na plné čáře vítězím a celkově budu si myslím druhý nejsilnější národ. No jo, ale co je mi to platný, když v podstatě se stalo to, že Golden Lord mi obsadil dvě moje poměrně důležitá města, a to sice hlavní město a tady ten Argenax, takhle. No, já teďka bych velmi rád ty města obě získal zpátky, protože samozřejmě nepřipadá v úvahu, abych je nechal soupeři. Takže první se asi vrhnu do osvobození hlavního města, protože nechci říct, že hlavní město má nějaké extra výhody, ale v podstatě ano. A potom bych se podíval na Argenax jako na druhém místě. Takže Lord Paulus, jak si napadne Silverkeep, který je v současné době v držení Golden Lorda, tady nepředpokládám nějaký velký problém, skutečně nenastal žádný velký problém, takže tohle město pochopitelně nebudu vypalovat, nebudu ho jaksi plenit, ale budu jenom okupovat v uvozovkách a začnu tady znovu zpět s výrobou osvědčených dragonů. Tak, to by byla první celkem podařená akce. A co dál, přátelé? Já bych potřeboval pochopitelně získat i to další město, ale přiznám se, že teď v současné době na tom nejsem úplně jaksi dobře z hlediska vojenských sil. Asi bych potřeboval se trošinku nějak jako řekněme spravit, takže teď v nejbližší době nemám v úmyslu konat nějaké větší akce a počkáme si, co soupeř. Jenom jste si asi všimli, že Lord Paulus třetí, je to tak? Jo, je na cestě k vlastně tady k bojům o tohle město, ale to ještě případně přehodnotím. Teď by to asi šlo, teď je tam nějaký nepřátelský vůdce, ale nebude mít asi sebou příliš silnou armádu. Tak, pojďme dál, co se bude dít dál? Takže Golden Lord je na tahu a co on na mě vymyslí? Nic, přátelé. Golden Lord taky vyčkává a stejně tak Lady of Flame. Jo. Takže nic dalšího se neděje, jak vidíte. Já teda dokončím tu cestu Lorda Pauluse třetího, tak ještě nedokončím. Zase předám dál slovo soupeřům, protože, jak jsem říkal, potřebuju teď trošičku si vydechnout a zároveň trošičku nabrat nové síly. Tak, pojďme dál, takže teďka si myslím, že by Lord Paulus třetí mohl doběhnout k tomu Argenaxu, ještě ne.
Tak ještě ne, blíží se, ale ještě tam není úplně. A mohl by ho aspoň tedy pevně doufám osvobodit. Všimněte si, že soupeři asi nic nechystají, čili oni taky posilují, protože teď došlo k několika šarvátkám, které byly poměrně náročné. No, jak pak to vypadá dál? Tak tady už mám tři gryfiny, s tím by se případně dalo něco dělat. Tady mám taky tři gryfiny, takže já si tady ty gryfiny půjčím a posílím o ně armádu Lorda Pauluse III., který se bude už za chvíli zabývat dobýváním toho Argenaxu, který rozhodně nemůžu nechat v rukou Golden Lorda. Tak, dáme to. Lítnou ty gryfiny, jo, výborně. Takže přátelé, máme tady před sebou akci, při které zcela jednoznačně je potřeba osvobodit Argenax z rukou Golden Lorda, což teda doufám, že se povede, protože ta armáda, která teď na Argenax zaútočí, je poměrně silná. A povedlo se. Zhořvali tam dva vůdci. Golden Lordovi tam zhřvali dva vůdci, což je tedy poměrně dost zajímavé. A jeden z Griffinů dostává jako hvězda bitvy, dostává medaily. Prima. Tak samozřejmě tohoto město budu opět okupovat, nebudu ho rozhodně plenit a začnu tady zase s výrobou oblíbených a celkem osvědčených Pegasů. Tak, tím jsem se dostal zpátky na svých 9 měst, což je určitě dobrá zpráva. No a asi bych se, přátelé, začal opět porozhlížet po nějakých možnostech, jak si získat nějaké další skalpy svých soupeřů. Teď je otázka, na koho se zaměřím, protože upřímně, Lady of Flame má ty města docela slušně obsazené, ale teď se mi zdá, že tohle by mohlo být docela zajímavé. Tak, já mám pocit, že ještě tady právě v tomhletom městě, které se nazývá Silverguard, nevytvářím žádné jaksi silné jednotky, čili mám pocit, že bych tady mohl vyvinout, začít nějakou lepší produkci a nevím, co si o tom myslíte vy, ale mně se zdá, že ty Griffini jsou velmi jaksi vděčná jednotka, vyrábí se tři časové jednotky a je poměrně dost silná, takže tu začneme tady v tom Silverguardu produkovat a doufám, že mi do toho nikdo takzvaně nehodí vidle. Tak, takže produkujeme Griffiny. Já už jsem říkal v některém svých předchozích videí, že jsem se jaksi celkem zhlédl v těch létajících jednotkách, ty jsou moc fajn, hlavně protože nemusí se jaksi ťapat po silnicích, nemusí se vláčet přes hory a přes lesy, prostě letí, což je samozřejmě fajn, nebo ani po moři nemusí jezdit, prostě letí. Tak, jak jsme na tom teď? Teď jsme na tom tak, že tady máme Lorda Pauluse IV., je to tak? Dobře, tady máme v tom Argenaxu osvobozeném, máme Lorda Pauluse III., výborně. A já bych asi byl tedy pro začít chystat nějakou ofenzívu buď na Golden Lorda na nějakého slabší město, což by určitě mělo třeba i psychologický efekt, a nebo na Lady of Flame, které zbývají 1, 2, 3, 4, 5, 6 měst. 6 měst. Tak, uděláme takový rychlý průzkum toho, jak je na tom Golden Lord. No, přátelé, s tím to bude, hele, tohle je docela jako hodně slabý městečko. A nebylo nakonec dřív moje ten down? Já si myslím, že jo.
No, tak ten down, ten by se asi hodil trošku ho jaksi poškádlit, dobít, trošku si s tím pohrát. A samozřejmě zase standardně tedy vyplenit a vypálit. Tak, na to bych se teďka soustředil, na tuhle tu věc, jenom kontrola, co vyrábím tady, Gryfina, v pořádku. Tak, teď bych teda asi posunul a předal slovo soupeřům, co vymyslí. Golden Lord nic, Lady of Flame, a tady nějaký přesun se chystá. Posílám Minotaura. A to by asi stálo zjistit, proč ho poslal, nebo odkud ho poslal, nebo co má za lubem. Tohle město by taky možná stálo za nějaké napadení, přepadení, něco takového. Co kdybych tam poslal tady letku svých andílků? To jsem se trošku unáhlil. No, zatím asi ne. Ale tamhle to městečko, tohle, ten down, který mi dřív patřil, ten jako takový opuštěný nebo neopuštěný a takový jako nevyužitý. No, co kdybychom tam teda udělali rychlou trestnou výpravu? Já si myslím, že by to možná stálo za pokus. Pojďme se na to podívat, čili rychlá akce a okamžité napadení toho města. Bum. Tam jsou jenom tyhle ty infanteráci, lehká pěchota. Tak přišel jsem o jednoho Griffina, myslím, že to bylo zrovna shodou okolností ten vyznamenaný. No, tak prostě se tak stává. No a já tohle to město, teda bylo moje, to si vzpomínám, ale prostě vyplenit, co tam vyrábím. Nic zvláštního, nebo nevyrábím už teďka nic. City was not a pillage city. Aha. Já jsem to město neměl asi. Já jsem zapomněl, že jsem tam měl nějaký quest. To je tak, když člověk si to nepíše a má toho moc. No nic, to je škoda. To je škoda. Takže to město zkrátka dobře vypálím. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. A tím pádem ten quest, který tady byl, je už úplně mimo hru. Tak, mně se to líbí, tyhle ty takový rychlý, já nevím, jestli tomu můžu říct partizánský akce, kdy rychle teda někam přilítnu, něco provedu a pak zase odlítnu. Doufám, že teda stihnu odlítnout včas, ale snad jo. Tak, žádné další úkoly tady myslím nemám, takže předám zase slovo soupeřům. Tak, co pak chystá Golden Lord? Aha, aha, chyba. Chyba, přátelé. Nechal jsem úplně nepokryté město a dobře mi tak, takže ho budu muset vybojovat zpátky. No, co pak o to snad samo o sobě asi nebude takový problém, je to jenom jako zbytečný mrhání silami, dobře. Takže rychlá akce, tam si myslím, že nebude problém. No, dobrý. To mě mrzí, protože to bylo úplně zbytečné tohleto samozřejmě, ale stalo se, tohle město samozřejmě okupuju a ten Argenax je skutečně cílem velmi častých bojů. Nedá se nic dělat. Prostě takhle to je. No. Tak co dál? Co dál? Mě tady zajímá ten Wintergreen, to je samozřejmě město Lady of Flame. Jestli by nebylo ono jako záhodno ho taky trošičku jaksi zprovodit ze světa. Odpověď zní ano.
Takže zkusím tam vyslat tady letku Griffinů, ale obávám se, že ti sami by to asi úplně nezvládli. Takže jim tam na pomoc ještě pošlu co? Tady mám kolik těch dragonů? 2, tady ta část je poměrně dost odstrčená, takže když ty dragony pošlu na pomoc těm Griffinům, tak si myslím, že to nebude ničemu vadit. A to je tak asi všechno, co chci v tomhletom tahu udělat. Pojďme dál. Tak, Golden Lord nic, dobře, Lady of Flame. To jako myslíš vážně? Podívejte se na to. No, tak sice těsně, ale podařilo se mu to. Dobrý, nevadí, no vadí samozřejmě, ale to hned napravíme. A když říkám hned, tak myslím skutečně okamžitě střelbitě. Nejdřív dokončím pohyb těch dragonů. A už jsou tady. Takže to bude první taková akce, doufám, že se teda podaří tohleto, na tohleto zaútočit. Je tam ten smrťák, já doufám, že jich tam není moc. No, jo, prima. Výborně. No a teďka, já nevím, jestli bych si to město neměl třeba ponechat. Ne. Vyplníme, no, tam byla jenom lehká jízda, takže jsme zase o nic extra nepřišli a následně za malou chvíli to město vypálíme. Tyhle ty dva dragony zase vrátíme zpátky na základnu, čili sem. Výborně. A tyhle ty dva griffiny vrátíme na základnu zase sem. Že by tam dolítli na první dobrou, jo, výborně, tak to mám radost, protože jsme měl trošičku strach, aby nezůstalo to město dlouho bez obrany. No a říkal jsem, že musím tady poměrně velmi rychle zjednat nápravu, pokud jde o obsazení tohoto města Lady of Flame, takže to bude rychlá akce. Přesně takhle jsem si to představoval, takže to město samozřejmě zase tady pouze okupuju, protože to je vlastně srdce mé hříše, když to tak řeknu. Budeme tedy vyrábět griffiny pochopitelně a teď tam jako obranu necháme asi jednoho toho dragona. Snad to bude na chvilku stačit a vrátíme se sem do hlavního města. Tak, pěkný. Mám 10 měst. Aha, já jsem říkal, že tohle ještě vypálím. No jo. Takže nedá se nic dělat. Bez milosti likvidujeme tohle město. Vystačíme si s těmi 9. No. Mám takovou vizi, přátelé, bylo by dobré asi se podívat úplně sem, takhle na sever nebo na severovýchod, chcete-li. Tady je třeba město, které pravděpodobně stráží jenom pikeníři. Ne, že by byly nějak extra slabí ty pikeníři, ale myslím si, že nejsou nějak extra silní. Město se jmenuje Frost, takže tam bych možná zvážil cestu. No a ještě udělám pravděpodobně tedy jednu věc. A teď nevím, jestli to zase nebude nějaká hloupost, ale asi bych poslal Lorda Pauluse IV. Na nějaký ten quest, necháme to být. Tak, přidáme slovo našim soupeřům, uvidíme, co vymyslí. A takhle. Golden Lord nic. Lady of Flame přemýšlí a taky nic. Najdete to. Tak.
Ovšem, já přemýšlím, co bych mohl provést a čím bych mohl překvapit. Myslím, že ten záměr napadnout město Frost tady v samotném srdci říše Goldenlorda je dobrý nápad. Ještě se mrknu tady dolů, jak vypadá obrana tohohle města. Tam je to silný. Tam je to silný, mám tady sice 4 sloníky a 4 andílky, ale asi se tam moc spát nebudu, to už spíš možná třeba tohle město bych mohl nějak srovnat se zemí, a nebo teda tohle město bych mohl srovnat se zemí, ale to si asi necháme do příštího videa. Takže přátelé, já myslím, že jste viděli poměrně dost akcí ze strany vojsk Lorda Pauluse, že opravdu se bylo na co dívat, že jsem adekvátně reagoval na všechny podněty. No a viděli jste sami, že ta taktika spálené země, mohu-li to tak říct, celkem jakoby, nechci, že slaví úspěch, ale má to něco do sebe. Ano, pravda, nemůžu se opřít o města, které by vyráběla nějaké jednotky, ale zase na druhou stranu se nemusím bát o to, že ty jednotky nebo ty města budou obsazena cizími vojsky a že já budu muset se pracně dobývat. Takže z tohohle pohledu si myslím, že ta taktika spálené země, to znamená vyrabovat, vyplenit dobité město a následně ho vypálit, aby bylo k nepoužití pro mě, ale tedy především pro soupeře, je asi dobrý postup. Budu rád, když mi k tomu něco napíšete. Už jste viděli řadu mých akcí tady na bojišti v tomto mém novém světě, takže budu rád za nějaký váš názor. No a v každém případě pro dnešek to bude všechno. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám to líbilo, určitě ťukněte na like. No a budu se těšit s vámi na setkání u dalšího videa, protože, jak vidíte, jde do tuhého a je se na co dívat. Loučí se s vámi Lord Paulus. Mějte se pěkně.